Tak, po večeři vydatné sedíme s Eličkou zde na baru, respektive u baru, v krásném tady odpočinkovém Edémku. Tamhle to jsou animátoři, kteří přišli dneska, nebo řekněme entertaineri, kteří přišli dneska pozvat nás na Flamengo Show. Flamengo Show je v podstatě soutěž u Miss Flamengo, kdy místní hosté zúčastnění budou pozváni na jeviště a tam předvedou, jak umí tančit flamengo. A samozřejmě všimli si i naší Evičky a zaručili nám, že pokud se zúčastní, tak určitě dáli Allah, možná trošku nakonec je hraje. Z toho vyplývá, že my těmto mužům znalých místních, znalých místních zvyků, my jim věříme. Já jim nevysvětlím, že to je pro náctileté slečny a ne pro zasloužené babičky. Evička dneska má účest i outfit jako buchtička, to znamená, že půjde vyhrát mi s Flamengo. Já se tam asi kvůli tomu dovalím, ačkoliv jsem se vydatně najedl i napil, a znamená to, že první cena za Miss Flamengo by se nám hodila. Jaká bude cena, ještě nevíme, každopádně možná Evička cenu potom přinese na pokoj a pak ji můžeme společně i vypít. Mezitím ale dopijeme tady místní kolu, kterou mám rád samozřejmě, protože to samý cukr. A popřemýšlíme, jak případně jinak s cenou za Miss Flamengo naložíme. Evi, máš tomu ještě něco? Já tam pošlu Martina. Dám mu svoje kareťasy. Tričko. Kde pak? Já nebudu tady svými 100 kily simulovat žádnou štíhou prdelku. Tak jo, v Egyptě je dobře, to je snad jasné. Ty nevíš, že egyptský symbol není žádná štíhlá prdelka, ale prostě pořádný macek, ženská. Dneska ale není Miss Macek, ale Miss Flamengo, a na to máš, si myslím. A říká to hlavně ten místní organizátor, takže asi tak. Jsem měla trošku picnout, ale ne s tomhle.